zdravíme z koncertu v újezdě na základní škole. Ano, chceme vás pozvat znovu. Chceme vás pozvat ve 3 hodiny do klubu na náš koncert skupiny FireEyes na náměstí. A budeme tam my jako kapela FireEyes, budou tam lidi a bude tam všeci. Takže zdraví vás skupina FireEyes a fanoušci z